Slezská Serpentýna, kde blikry neznají, křižovatky hoří, přednost hádají, kamera běží, momenty hrají, kdo na cestách vládne, to brzy poznají. Slezská Serpentýna. To je za autobusu. No, a babka si jde, ty bogo, přechod, nepřechod. To je chytrák jako, to je Slezská, vůbec tak může postavit, aniž by tam někdo mohl najet. Že doprava to je. Tak krásnost.
nalepšené. Velký to vypadá jako... Červená, dívej, ale nedáváš červenou. Co? Jdu. Jako... Ten přední muž měl stát jako. No dva projeli podle mě. No dva projeli, no. Můžeš. Blinkru jako... No mě nic blinkru, reakce. Slezská Serpentýna.